Musí se srát. Je trošku měkčí, jak jsem myslel, ty vole. Já už jsem krásný vozil stavit jako na hlavu. Kurva. To je klaciček. Dobrý, tak něco ještě jelší jak ty. To je jeden kacek, tak to odhodíš rukou, ne? Mám nový plat, už ho má chodně. Okay.
to bude, ne? Pořád trošku dolů vždycky. Kousek po kousku. Ty vole, ne! To je ono, no. Ty vole, tu dáme stromy! Co to je? Ty zlomil strom! Přechčí je, ne? No, bude možnost. No vidíš, jde to samo. Tak, a teďka dívej, sleduj. Teďka lažně vyjedeš tam ten skokánek, co to je. Krásně tam pošleš na dvoječku. Tam to přehodíš přes nohu. A pošleš to nahoru. Prostě klasika, znáš to. Mám tahat? Proč? Se rozjeď od spoda. Co? Se rozjeď, tak já. Přece musí vědět 15 koníků. Thank you.
Co? Znova!